Čau lidi, moje jméno je Kaspino a já jsem tam u tohoto videa, a vlastně mýho prvního videa. A tady v tomhle videu tak si zahrajeme hru, která se jmenuje Need More Playtime, pokud se nepletu. Měla by se tak jmenovat. A my si jdeme zahrát. Takže víme, že už tady přijíždíme v autobuse. Finally. Konečně jsem doma. Jsem hrozně nadšený, protože moje hra má nový update. A jdu se dostat z autobusu. Tak, teď si máme dostat do domu. A to vlastně vyslít si bato. Ahoj mami. Bo tati, nebo kdo seš? Vypadá spíš jak můj děda. Ahoj. Vypadá spíš jak děda, to je jedno. Ok, vidět, co ještě budu potřebovat. Už tady spí mama, sorry mami. Já jít se zavřu hezky, jo. Spírál. Tak asi nebudu kukovat, ne. Jsem nechtěl vařit, ale kam na ten batoh? Takhle. Proč mi to trvá tak dlouho? Na ten batoh do toho. Hrozně mě zajímalo, proč mi na ten... Proč mi trvá ten batoh tak dlouho, ještě se s ním mohlo dost. Tak, jdu se vykoupat, jo. Tady nám teče voda. No. Hej, něco zavřelo venku. No, nevypadáme jako nejčistotnější rodina, no. Už se koupeme. Třeba se nikdy nekoupeme, hele. Uvidíme. Jo, jdeme se asi přelít do pyžama. Ukazuje, že dobře někam už v koupelně, ale... Vlastně pravda, jsme ve hře, co se dá čekat. Děláme pyžama. Tady? Jo. Na skříni už máme pyžama. Jako dobře, že se uklízím, vždycky nechám na posteli. Ty krásný, jsem krásný. Konečně nová hra. Pojď, jdeme zapnout tento počítač, tento počítač. Ale ne, mám se na... Co to je za zvuk? Bude lepší, když to nebude ten počítač. Kurva. Ale ne, mamka právě vstala. Já jsem se zapomněl, musím udělat úkoly. No nevím, co jsou chores. No kurva. Synu? Co jsem ti řekla včera? Mami, já si tuto hru chci ale zahrát. Ne, musíš udělat své úkoly předtím. Pamatuj si, jestli je uděláš dřív, tím dřív budeš moc hrát. Jo, máš pravdu. Možná si můžu vynést odpadák a potom se zahrát. Jo, už to chápu. Tak schválně, kolik toho má tady. Doufám, zavřete ten koš. Nevadí. Musíte jenom jeden, jo. Musím chodit jak... Mám to nechal otevřít. Jako... Projde se to dobré písničky, no. Vibuju. OK, takže ještě 2. Bude souzení v garáži. Jo. Ještě potom teda v koupelně, že jo? Už se nepletu. OK. Jo. Přeskočíme tátu. Můžu popovídat s taťkou. Tati, můžu se tě na něco zeptat? Ano, na co? Jestli si můžu zahrát moji oblíbenou hru. Jo, jasně, můžeš si zahrát, kdy chceš. Co jsi to řekl? Já jsem se asi hnětat.
Co? Proč musíš být tak striktní? A to je ono. Nebo jako, tak to je konec. I had enough with you. Už tě mám dost. Fighting. Okay, play again, jdeme na to. Dáme ještě jednu hru. Okay, dáme to ještě. A uvidíme. Zkusíme si dát normální ending. Ano, už jsme viděli. Váno si to. Co děláš? Co to je? Nevadí. Nejbarvej. Třeba se to dodělá. Můžeme se oblíct do pyžama. Že 5 hodin jdeme si zapnout počítač a nám máma teďka bude vidět všechno. A hrozně štve, že toto už nemůžu teďka skipnout. Ale to je jedno. Perfect, yesterday. Teďka se už nebudu ptat taty potom teda, protože to nedopadlo dobře. Nechtěl, aby se mi rodiče pobili. Jako je to tady banger, už jsem říkal předtím, no ale je to jako dobrý songy. Jste to taky měli slyšet, pokud jsem to dobře nastavil. Je to jinak moje první video jako na YouTube, na tom kanále, jinak můj starý kanál taky Lil Kaspy. Můžete se podívat, takovou červenou profilovku jsem měl Minecraftovou. Podívejte se, rád si s vámi o tom pokecám. Budu rád, když mě na něm budete followovat, sice už mám jenom na mobilu, ale to je jedno. Stejně tam je. Už je 6:30. Že bavil toho, něco otrávit. Prosím, můžete? Ne. Proč? Ty máš základu. Odsud. Tak. Daj po mě.
Špatný dveře. OK, už mám hotovo, mami. Jo, díky synu. Můžu si zahrát? Nechci o tom přemýšlet. To moc dlouhý? Ne. Proč? Musíme mopnout floor. Bruh. OK, jdem na to, no. Můžu to mopnout už teď, ne? Jo, to je mopando. Jsme v koupelně. Je to nějaký... Jo, bylo to. Rychle. A tady, co jste teďka dělali? Tak, já to dělám. Já jsem se podepsal. Já jsem to tady. Můžu to dát? To bylo. Když to nic tam. Ne, běžu dělat se. Jídlo. Sežel. Výborný, díky. Co je to? Ne, ještě ne. To není doma. Co? Co se stalo? Já jsem odpalila atomovku. Jak se mi to povedlo? Já jsem něco určitě umím smáčka, to vím. Ještě to rychle doděláme aspoň. Už to letí. Dělají lidi. Já myslím, že tohle by bylo všechno. Bylo to první video. Když tak můžeme dát pokračování v příštím videu. Dejte vědět, jak se vám to bude líbit. Do komentářů. Pokud nazbírám